Kurkumin. Doplněk stravy, za kterého benefitmi pro zdraví stojí mnoho vědeckých studií. Kurkumin je látka, která je zodpovědná za žluté zbarvení kurkumy, kterou můžete znát hlavně například jako koření z kuchyně. Co je ale už méně známá skutečnost, je fakt, že má prokázanou širokou škálu přínosů pro lidský organismus tradičním azijském léčitelství je tato látka dokonce považována za jakýsi pramen zdraví a zdroj věčného mládí. Teď vás možná napadá, proč tedy kurkumín a ne klasickou kurkumu z kuchyně. Kurkuma obsahuje přibližně asi jen 3 této účinné látky a proto je potřeba ji speciálně extrahovat. Prostřednictvím toho se dostaneme až na nějaký 80% extrakt, kterého vstřebatelnost jsme ještě podpořili přidáním extraktu z černého pepře. Ten má s kurkumínem silný synergický efekt, takže v tomhle případě obzvlášť bude platit, že 1 plus 1 se bude rovnat 3. Jaké benefity tedy můžeme očekávat? Kromě nejnovějších vědeckých studií, které zkoumají jeho silný antioxidační efekt, výrazně přispívá také k správné funkci imunitního systému, k normální funkci trávení a jater. Dále také optimalizuje kardiovaskulární systém, přispívá k správnému zdraví kostí a také kloubů. Ocení ho tedy hlavně ti, kteří se snaží dlouhodobě podpořit své zdraví.